Hýbal, ty jsi říkal, že něco, nějaký plán, nic, on tak hýbal. A tada. Jdi. Nastal si obrázek? Jde. No. Čovrády se jede už, vole, jako 10 let za jednou. Co? Víš co, ty vole? Počkej, vole, za 3 měsíce to bude otravený, kurva. Třeba zvyknout na to. Jo, tak bude. A těšil jsem se na to, že to bude, vole, tohle. To bude, vole. Já už ne, jak jdu v práci na oběd, tak si musím krofit. Go! Dalej, kdo se válí? To bude hned. Tam. Dobrá. Dobrá.